Začátkem prosince proběhlo první řádné veřejné zasedání nově zvoleného zastupitelstva města Kralup nad Vltavou. Jednání bylo zahájeno vyřízením organizačních záležitostí a pak už schvalování rozpočtových opatření města na základě přijetí darů od různých organizací a poskytování finančních dotací. Byl schválen například dar na podporu městské policie od akciové společnosti Kaučuk, či dar v hodnotě 370 tisíc korun, což byla doprava na odvoz sutin při likvidaci následků povodní a další dary od soukromých firem i jednotlivců. Další rozpočtová opatření byla schválena na základě přijetí účelových dotací od okresního úřadu Mělník. Zastupitelstvo města také schválilo přijetí zálohy nenávratné neinvestiční od Ministerstva pro místní rozvoj prostřednictvím Krajského úřadu Středočeského kraje na opravy bytového fondu poškozeného povodněmi v roce 2002 ve výši 2 597 000 korun. Tato částka bude rozdělena mezi 26 žadatelů o nenávratnou neinvestiční dotaci. Zastupitelé v této souvislosti jmenovali komisi pro stanovení výše příspěvků občanům města, kteří měli prokazatelnou škodu na bytových prostorech a jejich vybavení. Předsedkyní komise je paní doktorka Milena Pencová, členové jsou zastupitelé Jindřiška Holeková a Stanislav Hejduk a dále Barbora Kovářová, která je ředitelkou farní charity Kralupy a paní Derflová, pracovnice odboru výstavby městského úřadu. V souladu se zákonem o obcích bylo schváleno rozpočtové provizorium na období leden až březen s tím, že měsíční čerpání rozpočtu bude nejvýše 15 711 000 korun, což je 1/12 schváleného roku 2002. Schválený rozpočet na rok 2002 byl ve výši 188 533 000 korun. Zastupitelé rovněž souhlasili s uvolněním finančních prostředků z povodňového účtu města ve výši 60 tisíc korun od amerického velvyslanectví v Praze, určených výhradně na obnovu městské knihovny po povodni. Za období od 12. října do 19. listopadu přibylo na povodňovém účtu města 657 420 korun od fyzických i právnických osob. Zastupitelé jednali také o možnosti finanční podpory sportovních oddílů, které požádali o mimořádný příspěvek. Zastupitelstvo města souhlasilo s poskytnutím jiného příspěvku pro hokejový klub Kralupy ve výši 40 000 korun na částečnou úhradu nákladů spojenou s účastí družstva dorostenců v celorepublikové soutěži. Dále s poskytnutím mimořádného příspěvku pro fotbalový klub Kralupy ve výši 40 000 korun na činnost dorosteneckých družstev a 40 000 korun na odkoupení plynové kotelny, včetně přípojky. V následující diskuzi vneslo několik občanů své připomínky. Pan Karel se dotazoval, zda je počítáno s opravou komunikace na baště. Místo starosta pan inženýr Veselý odpověděl, že oprava této ulice bude zahrnuta v přípravě rozpočtu na rok 2003. Souče, viděl jsem váš předvolební plakát, ale jste tam měl napsaný, že dáte jako město po povodbě jako do pořádku, že víte jak na to, no, tak co teda jako navrhujete? Jestli dokážete odpovědět jednou větu vy, já jednou větu nedokážu odpovědět a není na tomto místě možný jednou větu odpovědět. Vím jak na to, ano, předpokládám, že znám ekonomický zákon a pouze jenom tím, že na jedné straně peníze ušetříme, na druhé straně můžeme využít. Jo, nikdo peníze z kapsy asi nevytáhne, to znamená jen to hospodaření města. Jestli vám stačí taková krátká odpověď, není možný, ale v jedné větě všechno stranou. Děkuji, prosím, další dotaz. Pan Vtípil se dotazoval, zda mají Kralupy náhradní zdroj dodávky tepla. Náhradní zdroj v rozsahu plné dodávky tepla pro celé město není, ale akciová společnost Kaučuk má nouzové zdroje, které by v případě potřeby pokryly nejnutnější spotřebu tepla. Další připomínka byla směrována k provedení úklidu na pěší zóně. Co podnikne město, městský úřad nebo kompetentní orgány, proč to, aby přestalo se s těma sprejeřema tady podnikat. Prostě co
podívejte se ve městě, jak to vypadá. Není domů pomalu, který není pomalovaný, a pomalovaný tak, že podle mýho, kdyby se jeden sprayer chytil, tak se chytne celá řada jich, protože to vypramení od jedné osoby nebo z jedné party. Musí byl chycen, jak říkal pan Lejduk, je to trestný čin, byl předaný na státní policii, jinak společně státní policii a kamerovým dohlížecím systémem sledujeme tyhle ty nešvary, ale skutečně je to problém nejen v Knoupech, ale je to problém ve všech městech České republiky. Řešení, jak tady zase pan Lejduk říkal, v některých městech to řešili tím, že vytýčili plochy, kde sprejeři jim udělali dny, kam měli chodit a... Říkám, chtěl by to nějaké odborníka, který se tam pohybuje v tomto směru a pokusit se vypracovat nějakou směrnici nebo nějaký návrh, jak to tam zopravovat. Zastupitelstvo města dále odsouhlasilo volbu 5 členů kontrolního výboru. Zvolilo předsedu kontrolního výboru inženýra Maternu a členy pana Kasekrta, pana Kilara, pana Šulce a paní Tůmovou. Dále odsouhlasilo volbu 5členného finančního výboru. Předsedou zvolilo inženýra Listíka a členy inženýra Lipovského, doktorku Pencovou, inženýra Sílu a magistra Štěpána. Dále zastupitelé města řešili několik majetkoprávních záležitostí, od prodeje či směny pozemků, zřízení věcných břemen a podobně. Doktor Řenč upozornil na nutnost sanovat základy budovy nemocnice. Při další povodňové vlně by mohlo dojít k velkému poškození budovy. Zastupitelstvo města uložilo odboru realizace investic neodkladně zajistit sanaci podle vypracovaného projektu a za odborného dohledu. Náklady na sanaci budou hrazeny z částky vyplacené pojišťovnou. Odbor služeb, školství a kultury městského úřadu v Kralupech nad Vltavou upozorňuje občany starší 70 let, kteří vlastní průkazky pro bezplatnou přepravu městskou hromadnou dopravou, spěchat s jejich výměnou. Průkazky dříve platily pouze do konce kalendářního roku, ale letošní průkazky platí až do 31. ledna 2003. Závěr veřejného zasedání patřil připomínkám zastupitelů města. Pan Hejduk jednat o možnosti omezení průjezdu nákladních vozidel městem na vozidla do 10 tun. Odpověděl mu místostarosta pan inženýr Veselý. V červnu 2003 bude zprovozněna propojka Velvary Nová Ves. Ta by měla odlehčit části těžké dopravy. Ale co se jedná vyloženě zabránění a omezení na těch 10 tun, k tomu nedostaneme nikdo souhlas od kraje. Do té doby, dokud nebude sjednaný nebo proveden obchvat Kralup a nové přemostění přes Vltavu. Může to být naše přání a je to asi nás všech takové přání, ale zatím je nereálné. Pan Hejduk také požadoval lépe osvětlit přechody pro chodce. Jsou chodci v zimním období špatně vidět. Pan Kilar si stěžoval na neopravené osvětlení ve Vltavské ulici. Od povodní se tam nesvítí. Požadoval urychlení rekonstrukce pouličního osvětlení.